Takže čau lidi, vítejte dneska u dalšího urbexu a dneska budeme opouštět, prozkoumávat ten velký kravín a možná se dostaneme i tam dozadu, jestli se tam jak dostaneme. A teď kdo neví, jdem na to. Teď se tady dostaneme, snad se tady dostaneme. Na produku. Já už jsem se i naučil procházet. Jo, ty spreje tady jsou pořád, to je zkoušený. Wow, bojler. Šítinka. A nejde useknout. To není moc fresh. Mňam. Co crazy. Ze stříkačky. Spray. Osprejovaný to tady je. Zatím je to fresh. Je tady dřevní uvězní kravička močená mrda. Síko. Nechci. Ale když si nový baterku by se hodili. Yes. Nechcete někdo peřit. Nikdy nejde. Kámo dosáčí čas. Spovky, tričky, cigarety. Tady si někdo asi zabydlím. Tady někdo právě zbytek složil. Tady stála budova. Nějaký píkusové tady posprejovali. Nějaká vložka do boty, nebo co to je? Ne, to je bota, to ne. No, to vypadá pěkně. To je teda kráva. Počkej, natočíme POVčko. Ne, povole. Zaponej. Ty nejseš vík, ty jsi vůl. Jenže vůl nemá koule, takže ho nezajímají ani holky, ani kluci. V podstatě nemá žádnou sexualitu. Jak už. Tady taky něco ale stálo. To budu muset zase nějak prozkoumat na těch mapách. Já se za to zbourali jenom jednu budovu a ne, že ty celý ubourali. Ty taky byla. Možná bude funkční. Jak by to mohlo asi fungovat bez těch ustřižených káblů, vole. A to není ani ten jeden. To je to fakt strašidelný místo, bubáci tady bydlí, nedá se prdel. No to je nějaký... za zdí vypadně a už jsem nelez, nebo poznáš lesy. Už jsem poznal. A nechtěj vědět, co jsem poznal. Ale jestli tady nic nebude ničit, tak můžeme říct, že tady jenom prozkoumáváme, nic se ji neničíme. Většinou za toho seš maximálně tak zjebáno. Pojď vyveden. Musíme tady si natáčet videa. Ne, tak můžeme říct, že jsme se ještě podívat na to, že chce bavit jezedáci taky. Jo. Tak tady máme reliovou místnost. Co to má být? Co s elektronikou, to jsou kostky. Do už nejdu, kde se to dostává. A tady ta facka bílky, sklo, věci dveře, vyvával okno. Tak právě jdu dovnitř. Jsme tady. Nelupí.
Zderec hladovci. Ty znáš taky ty remixy? Ale tak jsou prostě nebude. To jsme si pouštili ve starý Hondě včera. A to jsme jeli asi 500 přes Janové přes Domčany. Kam? Viděl tam Zuška. No tak od Zušky na kebab. Ne, na kebab na náměstí. Chceš srapit? Ne, dobrý, díky. Ne. Dvířka. A ty nevím, co to bylo. Bordel. Umývadlo, boiler. Střecha. Nechceš! A co jste jí pobl? Ne, díky. Pneumatický filtráček, který se točí jenom pod náporem větru. Ale jako ty slabý vítr. Gay. Já jsem gay. Jsem gay. Jsem teplej. Což v mém případě není pravda. A nic, jenom v mém případě to není pravda. Mě to tam byly na pár, mě to tady asi na 60. A drží se to. Sein. Světýlka tady Kamerva. Zapínače. Tady bývá nějaká věc, je tady extra. Je tamhle z silnice. Sem nejezdí, v podstatě jenom traktory. A zrk. A je takový, jak to dělá hlasitý, jako pomalej a má to jiný otáčky než obyčejný auto. A už jsme tady také zimové jezdňáky byli. Většinou tam jsme jenom tam něco hodinu vykázali a pak jsme se odjeli. A pak jsme roky zdrhli. Ne. No jo, když jsi tam, tak tam nejsou dveře, není tam nic, takže tam musíš přelézt, pak ty tam uvidíme, jak vylízáš. Takhle, to tam bylo komu když tam hůst, takže se tam žádný jezdňák, pokud se nechce hrát na parkovišti. Na čem? No nevím, no nějaký ty stěny byly, nějaký oddělání jako stěn, ale... Takhle, jako nízký. Můžou, ale jako většinou konstely byly většinou krávy. Pracateli byly spíše tady na vysoké. Tamhle byly krávy, to je jistý. A tamhle taky asi byly, ale teď je tam sami. Něco, ale spíš asi to skladování, když možná jo.
Já tady vlezu tady. Kurva, moje noha. No. AI. Nevíte, tady někdo, co je mohlo být asi mučůvka, nebo tak něco, nebo hnůj možná, tak byl hnůj. Zapomeň tam, jsme chtěli, ale je tam miliarda kopří. No. A to bych si dal. Co to je za zvuky? Určitě. Ale zase to je tudy. Tam máš potom takový zeď, na kterou ty můžeš vylézt. Skalná vlata. Tady je. Počkáte, jako si budu muset odložit. Ty mohly být možná prasata. Tady byly určitě, to poznám. Ty máš takhle sklípky, takhle oddělený, tady máš korejtka pro ně. Ty máš teplůžky. Tam můžeme potom vylézt. A pojďte zatím sem, pak vylezem tam a pak půjdeme do té poslední řady a pak půjdeme pryč. Myslíš do Lišic? Nebo kde to tam je? Ale tam jsou jezeďáci. Já mám dojít tady, ale to se nosláme, nebo co to má být. Mě zajímá, co tady dlouho bylo. Tohle to jako, tohle zase. Hej, a co je vlastně to, jestli byste to mohlo vědět? Ty vole, dojný krávy. Ne, tohle to. Já si to vezmu. Máš na místo? Jo. Nebo když je převádí. Tady byly určitě prasata, 100%. Tady to bylo možná. A to byly prasata, tak to máš jednoduchý, to je takhle. No tak je to možná mohlo. Počkej, uděláme POVčko. To by rošeno. Takhle ti pověsil tady za to a odvez tě. Pak tě odvezli. A na tehdejší době bych jako předpokládal nějaký víc jako vytuněný věci. I když je pak tady stojí asi tak od 60. možná. Jsem koukal, ne, od 60. Já jsem to zkoumal na leteckých snímcích. Na starých letech. Ne, to má jako velký takhle udělaný archivy online, kde mají dokonce starou mapu. A kolem online, tak si můžeš dokonce vyhledat archivní fotky toho daného místa. V kolikátém roce to bylo. Jo. Tady jsou tabletky. Tady je chronicí. Už se nepět. Nech to teď tak. Tady mám to takhle z fotečku. A ještě příbalový letáček, ty vole. Jo. Chronící. No. Vezmi ten příbalový leták. Všichni na hlas. Bakterie, kroky, sprchoviny, antikosy. No tak jasně, to je na prasata. A je to výdej na předpis, pokud si to dobře pamatuju. Chronice jsem 500 ml v tabletě. Národní podnik Praha. To jsme... Když se tady byl naposled, tak to nebylo v podstatě vůbec žádné světlo. Já tě pošlu. Počkej.
Jak si? Jo, to tady je. To se natočil? Jo. A prosím předat provednost, to by mě mohli dát na 4. Ukáž fotečku. Pochlup se, z druhé strany. Počkej, já ti ještě takhle zblejsknu. Ukáž se ještě takhle se pochlup. Krásný obrázek z Prahy. Teď je cedule. Nevní, tady je takhle cedule. Ne, já si tak podám a domů to z té sbírky zařadí. To je dojnice, takže tady možná mohla být dojení, ale to je možná naplnit z těch dalších místností. A tady se jednou naplnit v těch větvích a zajímalo nás, co tady najde. To je jako zajímavý poklady. Chceš říct nějakou starou ceduli, tak tady máš. Dojnice. Jo, to jsou tabletky. Oxygo gel. Počkej, pojďme tak. Ok, to si chtěl dobré. Tady je v práci, takhle tak to bylo. To je asi zavěsili a jako podle toho, co to bylo a podle zvířata, tak jako kolik to dalo. Tak zmáte. Nebo nějakou sedačku, nebo to do piche. Košťátko. Může být, já se skoro posral. A půjdeme do toho posledního místa a pak půjdeme domů. Jo. Tady bývávala budova, tady kusy. A ty taky byly prasata zjevně. Hej. Tady bývávaly taky kdysi prasata. No. To je prostě jeden. Tady taky byla nějaká elektrika. Hej, tady mají ještě pojistky. Taky prasátka. Taky to vší. Tady je to velice zajímavé místo. To bylo zimně jak prošlápky. Tady nebylo možná zbourat. Jo, zase před náma ještě stát jedna menší budovka. Tak. Nech to být. Nemusíš tady zapíšet. Tak, počkej. Jen. Když si ty děcka volá, jsme nějakou zajímavou šupku. A jdem domů.